Ahoj, jsem Jirka Rekovský z Potapeckého centra Ale Revers a dneska bych rád představil světlo TechLight od firmy TechLine. Jedná se o kanistrovou svítilnu s maximálním výkonem 3900 lumenů, maximální doba svícení 7 hodin, kanistr s kapacitou 75 watt hodin, která je vhodná na cestování, to znamená v letadle s tím nemáte problémy. Nebo nemýváte problémy, samozřejmě záleží na dopravcích. A maximální operační hloubka 150 metrů, s tím, že celé toto světlo je vyrobeno v Evropě. Tak. Jako každé kanistrové světlo, i toto se skládá ze tří částí. To z kanistru, z kabelu a z hlavy. Tak. Kanistr, jak už jsem říkal, má 75 watt hodin kapacitu. Na spodní části kanistru je vygravírovaných těch 75 watt hodin právě z toho důvodu, aby to bylo jednoduše kontrolovatelné na letišti. Dále jsou tu popruhy, respektive tu popruh na předělání k vaší výstroji, to znamená k mezinožnímu popruhu nebo ke křídlu, popruhu na křídla a tak dále. Samozřejmě pokud vám toto nevyhovuje, chcete to umístit do kapsy, buď to můžete umístit do kapsy takhle celé, nebo můžete pomocí šroubu tady tohle předělávací zařízení oddělat a můžete ten kanistr použít v té hladké formě. Tak, dále tu máme na vrchní části kanistru možnost připojení kabelu, to znamená konektor, a na druhé části toho konektoru, respektive na té kabelové části konektoru, jsou dva okroužky s tím, že celou tu věc spojíte tak, že zasunete konektor a otáčením buď kabelu nebo kanistru, tak vlastně umístíte okroužky do té těsnící polohy a kabel je tím pádem přidělaný k tomu akumulátoru, respektive k tomu kanistru. Tak, co se týká délky kabelu, tak metr dvacet, něco takového. A na druhém konci najdete ukončení kabelu, takovouhle krásnou kovovou věcí, s tím, že tam najdete kovový kroužek, na který můžete přidělat karabinku. Dále tu máme spínač na vrchní části té lampy, té hlavy té lampy, který má samočistící vlastnost. To znamená, pokud se tam dostane špína, nepořádek ze špinavé vody, stačí několikrát zamačkat a tím tlakem té vody se ta nečistota dostane ven. Dále tu máme Goodmanovou ručku, která je speciálně vyvinutá pro jízdu na podvodním skútru. Nastavení té Goodmanovy ručky je pomocí dvou šroubů, to znamená povolíte dva šrouby, nastavíte, dotáhnete, tak aby jste se do té Goodmanovy ručky vešli vaší obrovskou rukou, případně když máte rukavici, samozřejmě musíte přenastavit. Na této ručce pak najdete ještě malé očko na přichycení karabiny, to znamená, kdybyste potom potřebovali tu hlavu té lampy někam přichytit, tak ideální nerezová karabinka, osazná karabinka, jak potřebujete. Takže toto. A další věc, pokud tu lampu držíte ve vaší levé ruce a potřebujete si levou rukou upravit nějakou součást vaší výstroje, tak než abyste brali pravou rukou za celé světlo, tak použijte jenom váš palec pravé ruky. A tu lampu jste schopni takhle přidržet při jízdě a tu pravou ruku máte v podstatě, pokud máte čtyři prsty té pravé ruky, volné na ovládání podvodního skútru nebo řešení nějakých dalších věcí. Tak, toto světlo je kombinace video světla a světla s malým úhlem svitu, to znamená to video světlo, které tady vidíte, tak má zorný nebo úhel svitu 120 stupňů, ta vnitřní parabola má úhel 6 stupňů, to je právě ten komunikační úhel, to ostré světlo, s tím, že můžete svítit buď komunikačním světlem 6 stupňovým, nebo video světlem 120 stupňovým, a nebo oběmi světly zároveň. Ty obě dvě světla zároveň jsou vhodné třeba právě na to jeskynní potápění, kde potřebujete vidět daleko, ale zároveň potřebujete vidět i kolem sebe, i když ne tak ostře. A právě k tomu to slouží tento systém. Ovládání té lampy pomocí magnetického spínače, s tím, že pokud ho zmáčnete jednou, dostanete se na plný výkon signalizačního světla, pokud ho zmáčnete po druhý, rozsvítíte k tomu videosvětlo, pokud ho zmáčnete po třetí, zhasnete to signalizační světlo a zůstane svítit jenom video světlo,
a při čtvrtém zmáčknutí zase dostáváte zpátky do toho cyklu na začátek. Pokud spínač podržíte 3 vteřiny, tak vlastně dojde k vypnutí té lampy. Velkou výhodou tohoto světla je jeho váha, kdy v kompletním balení se pohybujeme kolem 1 kg, to znamená ideální cestovní světlo. Další obrovská výhoda je kanistr, který je vhodný na cestování, to znamená kapacita kanistru je taková, abyste se s tím kanistrem mohli dostat k většině přeprav z letadla. Dále je tu výborná ta Goodmanova ručka, jejíž zpracování je krásně hladké, nikde nejsou žádné ostré rohy, ostré hrany, tak abyste se prostě mohli zranit, případně si protrhnout rukavici, což tady u tohohle z toho nehrozí. A další výborná věc je ta, že máte kombinaci video světla a toho signalizačního světla v jedné lampě. To znamená ideální stav pro lidi, kteří používají světlo jak na natáčení, tak na potápění, bez kamery, bez foťáku. Můžete to prostě krásně zkombinovat dohromady. V balení tohoto světla teda najdete kompletní sadu, to znamená lampu, kabel, kanistr 70 Wh a dále tam naleznete nabíječku, síťový kabel, trafo, připojení síťového kabelu a tady tenhle ten konektor připojujete do stejného místa, jako připojete kabel, který jde do kanistru. S tím, že na té nabíječce naleznete indikaci stavu nabití. Jednou ze zajímavých věcí tohoto setu je to, že konektor, který používá firma Techline, používá vícero výrobců. Takže vy, pokud vám nestačí tenhle ten 7 Ah, 70 Wh akupek nebo kanistr, tak můžete použít 10, 14, 24 Ah kanistr od firmy Ammonite System, který používá stejnou koncovku, stejné napětí, to znamená, jste schopni použít kabel s hlavou od firmy Techline a nakombinovat to s jiným výrobcem a ten pak nabízí větší kapacitu tohoto kanistru, můžete pod vodou zůstat déle a tak dále. Takže můžete využít 10 Ah, 14 Ah nebo 24 hodinový kanistr od firmy Ammonite, jelikož mají stejný konektor. Případně firma Ammonite System vyrábí kanistr, který má dva vývody. Jeden vývod je na vyhřívací systém, který nabízí třeba firma Santy, která vyrábí suché obleky. A druhý konektor je právě na připojení tohohle z toho světelného systému, to znamená, můžete využít od firmy Techline tady tuhle tu krásnou hlavu, která má video světlo i to komunikační světlo a to můžete připojit do toho kanistru, který obsahuje právě tyhle dvě věci. Pokud se vám líbilo, samozřejmě i toto světlo vám můžeme nabídnout na zapůjčení, abyste si je mohli vyzkoušet pod vodní hladinou a zjistili, jaké to opravdu pro vás má výhody nebo nevýhody. A samozřejmě najdete ho u nás v e-shopu. Děkuji vám za pozornost, uvidíme se příště.